Teď je neděle 12. června 2016, asi tak 4 hodiny odpoledne. Za mnou je hotel Kempinski, kde právě skončilo letošní setkání Bilderbergu. Můžete vidět, tak už jsme teďka vevnitř, protože ten oplocený prostor už byl asi tak před půl hodinou uvolněn. Policisté odešli. Natáčeli jsme tady zhruba tak od 12 hodin odjezd několika desítek lidí v těch dodávkách a v těch luxusních limuzínách Mercedes Maybach, který stojí za mnou. A určitě spousta dalších lidí odjela způsobem, kdy nebylo možné je zachytit, co znamená z druhé strany hotelu rovnou z garáží. Nicméně fakt je ten, že ten letošní rok byl právě proto pořizování záznamů a fotografií těch účastníků Bilderbergu poměrně příznivý. Vzhledem k tomu, že si vycházeli tudy ven a vcházeli tudy dovnitř, aspoň teda někteří, protože určitě jich tady dneska nevyšlo ven 120, ale jak říkám, pouze několik desítek, třeba 40, 50. A teďka už je teoreticky možné jít třeba dovnitř hotelu a podívat se, jak to tam vypadá, ale asi co bychom z toho měli, je to i spousta dalších lidí, kteří pořizují záznamy a rozhovory, takže tam by nás to určitě budou. Nicméně jsme lehce zklamáni účastí aktivistů, respektive tím počtem, protože jsme třeba doufali, že tady se objeví několik tisíc lidí, kteří tady budou vyloženě proti Bilderbergu, ale myslím, že těch, kteří se pohybovali vyloženě tady v blízkosti tohoto prostoru, je maximálně tak třeba tak dvě stovky, možná tři maximálně, když teda na některých okolních prostranstvích bylo třeba včera pár set lidí, ale nicméně to byly demonstrace různých většinou tady politických aktivistů, kde teda propagovali ty obecné, řekněme, záměry, které se známe i u nás, co znamená konec Evropské unie, konec NATO, konec vlastně nadvlády toho finančního systému, případně mírovou politiku, případně zastavení přijímání migrantů z Německa. Říkám, těch lidí, kteří by tady byli vyloženě kvůli Bilderbergu, tady bylo jen několik málo set. Na druhou stranu, když jsme různě mluvili s lidmi, kteří chodili kolem, to znamená s různými turisty, tak když to tak přibližně odhadu, tak polovina věděla, co je Bilderberg, a polovina nevěděla nic, ale velmi se zajímali. A fakt je ten, že ta znalost těch informací o tom, co je to Bilderberg, co je to ten takzvaný druhý světový řád, o tom, že demokracie je úplný podvod, že mainstream a média lžou, tak to už vlastně chápali všichni, se kterými se mluvilo, takže je to nějaký určitý vývoj, ale přece jenom má to ještě nějaký čas. Tak díky za sledování a třeba zase za rok.